ahoj všichni. Je před zápasem s Fenerbahče, poctivě se připravujeme a nevím, jestli bude něco slyšet, protože je to velký rámus, ale řekneme vám jenom, jak vidíme vlastně, co očekáváme od dnešního zápasu. Takže já očekávám výhru 3-2, je třeba vyhrát, aby jsme měli vůbec šanci postoupit dál a to předáme na Vláďu. Nazdar slávisky nezdravím, protože ženský se na nás prý nekoukají. Já očekávám 1-0 výhru, očekávám, že ve Vipce bude dobrý jídlo. No a to asi všechno za mě. Děkuju. Čau. Ahoj. Čekám vítězství 2-0, tu bude zima. Ahoj, taky čekám vítězství 2-0, bude to určitě super zápas, vyhrocený. Doufám, že budeme pořádně fandit, takže si to užijeme. Ahoj slávisti a slávisky, já to vidím dneska 2-1, bude to naše, užijem si to. Zdar, čekám dobrou atmosféru, čekám, že vyhrajeme obou. Kdyby se je dobrý výsledek, tak 2-1, pro mě konečně do smůlu. Za mě určitě 3-1 a výborná atmosféra. Nazdar. Tak, setneme Mourinha, jako jsme to udělali doposud vždycky a uvidíme se po zápase. A možná přijde ještě Šárka Peková. Na to nemáme peníze, takže čau. Zdar. Čau slávistky. Tak, je po zápase. No, smíšený pocity. Těšíme, vole. Co máš, už to natáčíme. Tak řekni, jak to tenkrát bylo. Tak povídejte. Je mi smutno. Já bych chtěla Mělo to být jinak. Já bych chtěla říct, že jsem si chtěla typnout, že to bude 2-2, ale bylo mi to hloupé a nechtěla jsem za trapáka, tak jsem dala, že to bude 2-1. Takhle já jsem typnul to samý, no. Věřil jsem to, že to nějakým způsobem udoláme a typnul jsem to brát. Ale mě to. Jo, mega obžalobu, jo, hele. Dostali jsme 2 góly s reprezentační obranou, což samo o sobě jako stojí za hovno. To je smutný. Že dostaneš 2 góly, máš tam Holeše, máš tam Bořila, máš tam Zimu, máš tam prostě jako 3 reprezentanty, to stojí za hovno. Fenerbahče měl třeba jako 3 střely, měl úplně hovno a dali z toho 2 góly. Ale co ještě jako smutnější, tak to jsou jako naše standardky, vole, kdy já nevím, kdo tam má na starosti, ale jestli to má pan Milan Kerber, tak jde do píči, vole. Je už s náma půl roku a my jsme úplně jako impotentní z našich standardek. Měli jsme jich třeba jako 5, vole, 6 rohů a všechny rohy letěly úplně do prdele, ty vole. A všechny jako úplně zimní standardky. My když to kupujeme, tak já jako vím, že to je úplně jako hovnu, ty vole, jako nemám, vole, vůbec jako žádný napětí v sobě, ty vole, takže ať jde Milan Kerber do prdele zpátky tam někam na Moravu, čau. Já jenom řeknu to, že jsme prohráli s Fenerbahče, to asi takovýhle výsledek jsme úplně nepotřebovali a bude to ještě fuška, aby jsme postoupili. Takže je to smutný, bude to dřina, ty vole. Každopádně v neděli nás čeká zápas v lize s Libercem a doufám, že si trošku spravíme chuť, takže nazdar. Kerber jde do píči, vole. Slávisti, čau, je to smutný večer, ale snad nám vyjde liga.